Seniori cvičili paměť při divadle. Gymnazisté se vydali na kole do Velehradu a dětská policie zasahovala v ulicích města. Dovolte mi, abych vás přivítala na našem druhém divadelním představení, které vzniklo na základě vašich vzpomínek. Tentokrát to nebude téma jako minulé školní. Další dílčí akci z dlouhého projektu Cvičení paměti uspořádali organizátoři v otrokovických domovech pro seniory. Zaměstnanci ústavu spolu s klienty nacvičili další várku takzvaného reminiscenčního divadla, při kterém se mají seniorům vybavovat vzpomínky z mládí. K projektu se připojil i dramatický kroužek z Domu dětí a mládeže Sluníčko. Je to vlastně projekt Bohatství vzpomínek, který jsme zahájili v loňském roce na podzim, v kterém jsme si dali za úkol, že každého půl roku nacvičíme společně se zaměstnanci a uživateli divadlo na nějaké téma. Na podzim to byly školní léta a teď jsme vlastně připravili divadlo Mají lásky čas. Podílí se na tom zaměstnanci a uživatelé seniorů B a C, takže z obou budov domovu pro seniory a společně se k nám připojil Dům dětí a mládeže. Milá Maruško, píši ti, protože nevím, komu jinému se svěřit. Už nějakou dobu chodím s chlapcem. Už jsem ti o něm říkala dříve. A stalo se, že jsem s ním v očekávání. Já si myslím, že výsledky jsou dobré, ohlas je výborný, včera vlastně to divadlo proběhlo první představení, dneska máme druhé, co jsem slyšela, tak bylo přijato velmi pozitivně. Ježiši Maria, pane bože, no, co to, a je po počestnej rodině, maminko, bože, tak nesu tu kál, co to je, ty čteš ten dopis, co znám to udělala. Já nevím, co ti mám na to říct. Tata to nesmí vědět. Já jsem měla hrozný strach ti o tom říct a tak jsem se svěřila kamarádce. Budeme pokračovat až do roku 2014, takže těch aktivit je tam naplánováno podobných plno. Ještě svatba nebyla, nebyla, ale by se zhodila, zhodila. A ta svatba musí být, a já na ňu musí být. Originální připomenutí výročí příchodu věrozvěstů Cyrila a Metoděje si zvolili studenti a pedagogové z otrokovického gymnázia. I přes nevlídné počasí se vydali na cyklovýlet do Velehradu. My jsme v rámci oslav 1150 let od příchodu Cyrila a Metoděje na Moravu byli osloveni odborem školství a byli jsme dotázáni, čím by chtělo gymnázium přispět k této akci. My samozřejmě přispíváme k různými kulturními vystoupeními a podobně, ale když jsem byl dotázán, tak jsem došel k závěru, že jediná vhodná akce je uspořádat pouť a pouť na nějaké významné místo církevní, a to znamená na Velehrad. Thank you.
Cesta je určitě velmi příjemná, sice počasí by možná mohlo být trochu teplej, ale myslím si, že to docela ujde. Hlavně teda, byli jsme teda v tom muzeu a tam se mi teda velmi líbilo, mají to tam velmi pěkně udělané, určitě všem doporučuji navštívit. Hlavně, aby člověk zjistil něco o Velkém Moravě, o té zemi, která vlastně, díky které to tady teď vypadá, tak jak to tady teď je, díky které. Myslím, že celkově je dobré, když se vůbec člověk hýbe, takže tak bych to shrnul, že jsme venku, jsme na kolech, hýbeme se, jsme parta lidí, tak to tak jako stačí celkově. Do role dopravních policistů se v úterý dopoledne vžili děti ze základních škol v Otrokovicích. Pod dozorem zkušených mužů a žen zákona děti kontrolovali řidičům doklady, technický stav vozidel a také asistovali při provádění orientačních dechových zkoušek. Dneska jsme tady na místě stanoviště dětské policie. Je to akce, kterou připravilo město Otrokovice ve spolupráci s policií České republiky, s krajským ředitelstvím, s odborem služby dopravní policie a s městskou policií Otrokovice. Cílem je vlastně ukázat dětem práci policie, je o tom, jak provoz na pozemních komunikacích může být nebezpečný a jak se tomu dá předcházet. Patří tato akce mezi dopravně preventivní akce pořádané Městským úřadem Otrokovice společně jako s dětskou výtvarnou soutěží, případně s motobesipem. Zpětnou vazbu vždycky chceme po ukončení té akce od dětí, ať je to třeba, že to napíšou všichni jako článek nebo nám něco pěkného nakreslí a ty práce visí potom na nás ve druhé budově městského úřadu, jak je městská policie, registr vozidel a chceme to vlastně od začátku této akce, aby jsme věděli, co můžeme zlepšit nebo jestli pro ty děti to má vůbec smysl. Myslím si, že má, děti si to chválí a je zajímavé si to číst nebo se pojat na ty obrázky, jak vlastně hodnotí, co tam dělali při té akci, co konkrétně zastavili a jestli s těmi řidiči komunikovali nebo nekomunikovali. Dokonce se nám stává, že pokud řidič má něco na vozidle špatného nebo zapomněl nějaký doklad, tak se to dá většinou řešit domluvou a děti potom mu dávají červeného medvídka a případně k domluvě dají jako trest zaspívat písničku, odříkat básničku, takže i to je takový motivující pro toho řidiče, aby se nad sebou zamyslel. My jsme se odstali na jednom stanovišti akce, kterou pravidelně už po několikáté konáme nebo respektive organizujeme, je to dětská policie, kdy ve spolupráci s policií České republiky organizujeme setkání vybraných dětí s nimi a oni tady vykonávají práci, jakoby kontrolu, zda auta, která projíždějí, mají vše v pořádku, znamená kontaktují se s řidiči a kontrolují doklady a stav vozidla. Tato akce má mimořádný význam v tom, že řeknu to otevřeně, že děti poznají, že členové policie jsou normální lidé, jako každý jiný a mají nezastupitelnou roli v tom, že zabezpečují jakási stanovená pravidla na vozovce. Takže děti tady nabídou nějakých zkušeností, něco se dovědí a máme s nimi domluveno, že budou informovat se spolužáky ve školách a samozřejmě ještě jakoby zpětnou vazbu je nakreslí a nebo nějakým textem se vyjádří tady k této akci. Takže o tom to je a já si myslím, že je to akce, která už je prověřená a řekl bych, že se děti na to v podstatě těší celý rok, protože oni mají dopravní výchovu na školách a dělají nějaké zkoušky k cyklistovi, to znamená průkaz cyklisty a tam musí prokázat jakési znalosti a toto je jako doplnění, takové záživné doplnění celé tohoto úsilí. Desítky modelů lodí, automobilů i letadel bylo k vidění při dvoudenním setkání modelářů v Otrokovicích u Štěrkoviště a na modelářském letišti u Bělova. Tradiční přehlídka výjimečných autorských prací opět ukázala, že v České republice patří modelařina stále ke špičkovým zájmovým činnostem a pozadu nezůstávají ani modeláři z Otrokovic, kteří se sdružují mimo jiné pod hlavičkou Domů dětí a mládeže Sluníčko. Předvádím vám děcka z našeho modelářského kroužku u Sluníčka.
Je to ve spolupráci s klubem, modelářským klubem Otrokovice, a dnešní den je takové soustředění. Dneska ho máme tady u vody, kde jsou tady i lidi s většíma loděma. Zítra to máme na letišti na Bělově, kde už se budou kluci učit lítat s upoutaným a s rádiem řízeným modelem. Mám tady celkem 12 kluků, kteří chodí do pokročilých i do začátečníků, ti, co mohli. No a dnešní den by vlastně měl začít takovou nějakou výukou, jak se rádiem řízenými modely, ať už autička, lodě, tak zítra potom říkám upoutaný modely a letadla. Tento kroužek je svým způsobem zajímavý tím, že je součástí Domu dětí a mládeže od jeho založení, potom přišel vlastně pod sluníčko jako takové od jeho vzniku nebo od jeho přejmenování. No a vlastně od začátku životnosti tady téhleté organizace, tak modelářský kroužek je jeho součástí. Máme v současné době dva kroužky pokročilých a začátečníků. V pokročilých nám chodí 10 začátečnících, 11 kluků, no a účast je poměrně velmi slušná. Nezbývá, než teda, abychom poděkovali městu, které nám pomáhá udržovat letištní plochu, kde můžeme s dětskami létat. A je to klubové letiště modelářského klubu pod Bělovem. No a ve spolupráci s domem Sluníčko využíváme jeho základnu recipročně, kde s dětskama jezdíme a jak už s lodičkama, tak s autama. Co je důležité, že teda děcka mají zájem, tento týden nebo tento kroužek jako každý budeme provádět i přes prázdniny, kdy chodíme teda hlavně lítat a když je škaredě, tak spravovat na dílnu. No a můžu pozvat všechny další, kdo mají zájem o modelařinu. Od příštího roku otevíráme zase od října kroužek začátečníků, pokročilých a těch super pokročilých. Takže pokud má někdo zájem, byl bych rád, kdybyste se přihlásili na Sluníčku. Děkuju.